Myslím si, že jo. Celou přípravu, jak jsme si naplánovali, tak proběhla naprosto skvěle, bez nějakých velkých zásahů. A myslím si, že hráči, kteří vyšli z té přípravy do té sezóny, takže zvládli přípravu skvěle, bez zranění. A myslím si, že zápasy, které byly naplánovány, tak měli jsme tři zápasy s první dorostaneckou ligou a tři zápasy se druhou nejvyšší soutěží, vlastně s tou naší soutěží, ve které hrajeme. Tak s tou nejvyšší soutěží jsme všechny utkání prohráli, nicméně s Libercem a s Jablonce jsme odehráli velice kvalitní zápasy, myslím si, že byl poměrně vyrovnaný. S Hradcem jsme uhráli dobře první poločas a druhý poločas nás už přehrál a vyhrál větším rozdílem. V těch utkáních myslím si, že hodně to bylo o jednotlivcích, kde kluci ukázali, na co vůbec mají, a na základě toho jsme i my určitým způsobem rozstřídili ten kádr, protože na začátku bylo hráčů 27 plus 4 brankáři. Takže myslím si, že to ukázalo hodně. Co se týče toho týmového výkonu, tak postupně se nám to slaďovalo. Dali jsme to, myslím si, že poměrně dobře dohromady, co se týče organizace hry. Takže z tohoto pohledu bych to celkově hodnotil kladně. Naším cílem by mělo být jednoznačně tu soutěž vyhrát. Samozřejmě sportovní výkonnost toho týmu nemůže nikdo předpokládat, ale myslím si, že kluci pracují natolik kvalitně a už nám jdou ty ročníky nahoru poměrně v širším kádru silné. Takže myslím si, že toto by měl být jednoznačně pro nás největší cíl. Vyhrát tu soutěž a zvládnout baráž o postupu nejvyšší soutěže. Vysvětlové se určitě podařilo. Dali jsme 6 branek, žádný gol jsme od soupeře nedostali. Soupeř si vytvořil za celý utkání 3 střely, které byly ale mimo branku. Z toho 2 byly ale velice silné. Jedna ze standardní situace a jedna po chybě našeho brankáře. A myslím, že jsme soupeře nestihli úplně v silné formě, protože tak, jak jsem se bavil s trenérama Vansdorfu, tak měli velký problém vůbec nabudovat ten tým počtově. Postupem přípravy se jim hodně hráčů zranilo, někteří měli nemocný, takže do toho našeho utkání byl ten tým velice doplněný i jakoby z mladších ročníků. Takže myslím si, že toto i to nějakým způsobem ovlivnilo. Ale nesmazává to ten fakt, že hráči pracovali velice kvalitně a že splnili úkoly, které jsme do toho zápasu si dali. Takže z tohoto pohledu si myslím, že s tím zápasem můžeme být spokojení, ale zase si nemůžeme myslet, že bylo všechno dobře. Takže byly tam i některé věci, na kterých chceme pracovat a na kterých ten tým dlouhodobě by pracovat měl. Co bych chtěl do té sezóny ještě říct? Tak já si myslím, že aby byl skvělý vstup, který byl v tom prvním utkání, tak za to vděčíme i zázemí, který je kolem celé Dukly. A myslím si, že práce trenéra Fischera, pana Bittengla, pana Hubáčka, co se týče registrací a přechodu na ten internetový zpracování přestupů a hostování a jedna s ostatními oddíly. Myslím si, že toto bylo docela klíčové, aby jsme vůbec všichni mohli dobře tu soutěž začít. Takže tyto tři lidi, a tím nechci zapomínat na nikoho ostatního, si myslím, že udělali na začátek soutěže opět skvělou práci a udělali nám skvělý servis. Takže toto je jedna z věcí. A druhá věc je, že bych chtěl znovu poděkovat zázemí v Nymburce, kde se prostě o nás opět skvěle starali a měli jsme tam parádní soustředění. Takže věřím, že toto všechno dokážeme zúročit v těch cílech, které jsem naznačil předem.